Hezký den, jsme tu pro vás s dalšími novinkami v pořadu Kulturní týdeník. I dnes pro vás máme zajímavou ochutnávku toho, co je nového na scéně kultury. Hudební spojení těchto dvou osobností hned po prvních koncertech zaznamenalo velkou pozornost a nadšení publika. Lenčin osobitý hlas plný noblesy a profesionality doprovází na klavír vynikající a zkušený Petr Malásek. Divadelní spolek Kašpar si připravil úctivý remake a znovu nastudoval hru pánů Jiřího Suchého a Jiřího Šlitra Jonáš a Tingle Tangle. Přijďte si do Měšťanské besedy užít jednu z nejslavnějších her Semaforu. Pořad, ve kterém se diváci budou moci setkat s jedinečným a nezaměnitelným humorem Zdeňka Izera. Jako vždy přijdou na řadu oblíbené zábavné scénky, parodie, mnoho skvělých vtipů a nejrůznější imitace. Komorní komediálně laděná hra zachycuje odvrácenou tvář skandálního života divadelní ikony Sády Bernhardtové, legendy francouzského divadla. To si rozhodně nenechte ujít. A co je nového v kině Beseda? V jasně určeném ohraničení společného času i neurčité lhůtě doby odloučení obou hrdinů režisér Wim Wenders ve svém osobitém stylu propojuje intimní milostný vztah se světovými událostmi. Za sebe jedině doporučuji. Nenechte si ujít ani tento snímek mapující život velmi nadaného muže, jehož pouto s vlastní matkou nezlomí odloučení v období války ani jeho první lásky. Určitě je to velice zajímavý film. Válečné drama Neznámý voják vypráví příběhy jedné finské jednotky, která se postavila během této války na obranu země proti agresorovi. Film vystihuje drsně a realisticky skutečný válečný konflikt. Zajímavý snímek, kde v sásce je budoucnost jedné rodiny a nikdo zatím neví, která verze pravdy platí a která nakonec vyhraje. Představení zachycené živě na kamery bude v kině Beseda přenášeno ze záznamu. A podíváme se, co nás čeká v plzeňském Prazdroji. Výstava přibližuje dění v pivovaru v období první republiky, která letos slaví sté výročí. Věnuje se předně osobnostem a stavbám, které mu tehdy pomohly vtisknout jeho dnešní charakteristickou tvář. Tradiční oslava jara a studentského života spojená s koncerty, volbou krále Majáles, průvodem a dalším širokým programem se blíží. Plzeňský Majáles 2018 se uskuteční už 12. května v amfiteátru Lochotín. Těšit se můžete na skupiny Divokej byl, Rybičky 48 nebo MIG 21. A nyní již předávám slovo kolegyni Simoně, která vás opět pozve za kulturním vyžitím a zábavou do Bavorska. Waldmünchen je malebné městečko, které naleznete jen 4 kilometry od českých hranic. Od 12. do 16. července můžete dorazit na zdejší městské slavnosti. Čeká zde na vás bohatý kulturní program a spousta nevšední zábavy. Zábavu a veselí si můžete přijít užít s celou rodinou také do zábavního parku Bayern Park. Ten totiž nabízí více než 80 atrakcí. Nově také třeba Pirátský ostrov, tak určitě doraste. Kulturní týdeník je u konce. Věřím, že budete mít opět z čeho vybírat a někam vyrazíte. Možná se zase někde potkáme. Krásný zbytek dne a brzy zase na viděnou.